V sobotu 22. února pořádal klub turistů Noha Bučovice další z tradičních pochodů Dlouhého, Širokého a Bystrozrakého. Hlavní pořadatelé Dlouhý František Plšek, Široký Čestmír Horáček, Bystrozraký Jiří Adámek a další spoluorganizátoři připravili pro pochodníky tratě dlouhé 5, 10, 21, 30 a 50 kilometrů. Startovalo se z Bystra u Draka a z Domu dětí a mládeže Bučovice. Kolikátý je to ročník a jaké trasy se letos jdou? Tak letos máme 25. jubilejní ročník a trasy máme 5-10 km to pro ty malé děti, to je Čerčínské hájence, a trasy 20, 30 a 50 km, které vedou Žďánickým lesem. A je předpoklad, kolik může být účastníků? To je těžko odhadnout, ale když to budeme na podle loňského roku, kde bylo kolem 180 lidí, i když si myslím, že letos tak vysoká účast asi nebude. A necháme se překvapit. A co taková organizace vůbec obnáší? Co ta organizace obnáší? Tak jsou to docela starosti. Člověk to musí zabezpečit organizačně. Jo, starty u Draka, stand domů dětí a mládeže, kontroly u kříža, vytisknout mapky, propozice, jo, všecko, co se týče kuchyně, veškerá obslužnost, která k tomu pochodu náleží. Kolik vás ze Slovenska přijelo a jakou jedete trasu? Přišlo nás 7 a pojedeme trasu asi 33 km. A jak vám trvala dlouho cesta do Česka? 2 hodiny autem. Cesty byly suché, takže my jsme sice odcházeli od nás, keď napadlo trochu sněhu, ale na obed, už po obede začalo do toho pršať, takže předpokládám, že sa to asi roztopilo, ale táto zima je nejaká úplne iná ako ostatné zimy. A poklikáte už, idete pochod? Ja neviem, už sme tu minimálne 10 krát. Celkem se 25. ročníku pochodu Dlouhého, Širokého a Bystrozrakého zúčastnilo 245 chodců. Na 5 kilometrů vyrazilo 33 turistů, 10 kilometrů 81, 20 kilometrů 65, 30 kilometrů 39 a na 50 kilometrů 27 pochodníků. V cíli čekalo na účastníky pochodu krom diplomu a turistického razítka občerstvení v podobě teplého čaje, pro účastníky tras 21 a 30 kilometrů polévka, pro dálkaře 50 kilometrů guláš. Tento rok byl co do počtu účastníků rekordní a dík patří všem organizátorům za pohodový průběh akce.